Takže čau lidi, vítejte u 9. dílu u portálu jedničky a jo, máme tady pokračování asi třetí z Escapeu, asi, já jenom nevím teď kam mám jít, teď chápu, že takhle. Jo. A já se neumím ani trefit. Kamo. Confused right now. Ne. Taky možnost, jo, taky možnost. Já se kámo. Bojím všeho. Or I will kill you. Chápu. Tak a jdeme dál. Jdeme dál. Over here. Dík tyhle. Ty mi radíš, jak já nevím co. Ach jo. No nic, chci říct jenom to, že jsem stupidní, jo? Kamo, mě to fakt nenapadlo. A to až uvidíte, tak asi mě zabijete. Ale mě to fakt nenapadlo. Já jsem fakt stupidní. Lomelem. OK, tohle by mě nenapadlo. Tohle by mě popravdě taky nenapadlo. To by mě v životě nenapadlo. Tohle z toho. Ach jo. To by mi fakt nenapadlo. Jo, ale to taky nevím, co dalo. Jo, já fakt musím použít to YouTube, že mě fakt nenapadá nic. Mám tam portál. No jež, pomluvám se, že pak musím googlet, ale kamo. Tohle by mě nikdy nenapadlo. V životě. No nic, jdeme dál. Tohle mi je jasný, to... Okej, okay, takhle až tak blbej nejsem tomu. Au. To byl blbej nápad, já vím. To byl blbej nápad s těma portálama. Ne. Tak. Položíme to here. Jdem opatrně.
Půjdem opatrně, pomalu. Půjdem opatrně, pomalu. Opatrně, opatrně. Ale já nevím kam, vole. Víte, co mě tak napadá? Aha, když mě jsem... Au. Vyně. No nic, mám se zase podívat, co go. Aha. To by mě taky v životě nenapadlo. Tohle by mi v životě nenapadlo, ale baví mě to. Ohně dementa. Opa! Vyně. OK, bum! Nice. OK. Tohle bylo... narychlo. A teď jenom najít, odkud můžu portnout. OK. Já už fakt tohle vypadá YouTube, protože už ztrácím jak. Já nevím, ty vole. OK. Teď potřebuji tamhle. Tohle dám už i sám tam, ale... Už pak mě to nebaví. Strašně. How to go it? Mare. Amo. Už jsem jenom konfus těchhle z těch místností. Takže bych se blížil ke konci. Já vidím konec. No nic, ale tohle to si ukážeme až v posledním dílu. Díky mu, že jste se koukali, zanechte like, odběr, koukejte se mě nadále a zatím čau čau.